Pavel Horvát byl u mistrovských titulů v Plzni jako hráč, teď jako trenér. Pavle, je to dneska něčím speciální? Je? Je to vidět? Je to zasloužený a kluci byli skvělí a měli obrovský srdce vlastně všichni, i ty, co nedostávali tolik šancí, tak byli schopní se obětovat pro to mužstvo, stejně tak jako ty, který byli ty hvězdy toho mužstva. Já si myslím, že si to prostě hrozně zasloužejí ty kluci, hlavně na tom hřišti, a pro některý je to první titul a já věřím, že ne poslední. Za Pavla Vrby jste získávali titul, byli jste zváni Vrbova smečka, všichni jste byli milovníci života, ty David Limberský, Milan Petržela a další. Je tenhle tým nějaký jiný? Tak já nevím, já si myslím, že jsou taky smečka, i když my trenéři asi o tom ne úplně všechno víme, ale jsou dobrý, prostě ty kluci jsou tady dobrý a bylo to vidět na tom hřišti v těch důležitých momentech. Chlapi nepláčou, ale jsou i výjimky, viď? Jsem starý, tak si to užívám. Máš alespoň trochu plán na následující 2-3 dny? No, je tady Davida Limberskýho rozlučka za 2 dny, tak doufám, že se připravím, abych mohl hrát.